tady dneska natáčíme, dneska si to uděláme. Hořící kečup. Ano. Takže aplikovali jsme kečup do tvary sopky. To je důležitý, ten tvar je důležitý, jo? Protože kdyby to bylo jenom rozpácí po tom talíři, tak to fungovat nebude. Ale vzhledem k tomu, že to má ten tvar té sopky, ještě musíme trošičku tam dát, že máme málo. Musí to být jako takhle nahoře. A důležitý je, musí to být uprostřed toho talíře, nesmí to být jako na kraji, jo? Tak a teď Natálka s tady lžičkou. Ne, to musí být takhle. Pocukruje, posolí ten kečup, jo? Ne, na něj musíš, jo? Ty kečup. Ano. Tak, teď to všem takhle ukaž, aby bylo vidět, jak moc to musí být. Takhle uprostřed to musí být. Tak. Ta sůl. Tak ta sůl. A teď musíme čekat. Většinou to trvá kolem 15 vteřin. A mělo by se to začít zahřívat, jo? Ne, ještě ne. Tak budeme počítat, jo? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ne, ještě ne. Ukaž? Jo. Jo, už? Ukaž. Vidíš to? Hele, už šušají.